Ahoj, já jsem Monika. Vítejte u dnešního videa. V dnešním videu bych vám chtěla říct naše důvody, proč jsme se rozhodli vrátit z Irska. Pokud mě sledujete už nějakou dobu, tak víte, že jsem v Irsku žila skoro 8 let. V Irsku jsem potkala svého přítele Míšu, založila jsem si taky tady tento YouTube kanál, takže pokud vás třeba Irsko zajímá, tak se můžete podívat zpětně na moje starší videa. A nejdůležitější věc, co se mi v Irsku stala, je, že se mi v Irsku narodila naše krásná dcera Stella. Už vlastně, když jsme oznámili, že se budeme vracet zpátky do Česka, tak jsem dostávala spousty otázek nejen od vás, co se na mě díváte, ale taky od lidí, co mě opravdu znají v opravdovém životě, in real life. Proč jsme se vlastně rozhodli vracet z Irska do Česka. Většina lidí si totiž myslí, že všude jinde na světě se žije líp než tady v Česku a samozřejmě v některých věcech je to pravda, ale v některých věcech zase ne. Když začnu třeba důvodama ohledně naší dcery, tak já jsem vlastně strašně nechtěla, aby Stella chodila v Irsku do školy, protože se mi prostě jejich školní systém nelíbí, nelíbí se mi to, jakým způsobem je vlastně učí, to, k čemu je vedou. Tohle informací si nejsem stoprocentně jistá, ale pokud vím, tak většina škol v Irsku je náboženská, takže vlastně je tam učí něco, čemu já sama nevěřím a nechci, aby vlastně jí v životě něco takového, jako je víra, svazovalo. Tohle je věc, které já nevěřím, samozřejmě pokud to někomu vyhovuje, to je druhá věc, ale já prostě nechci, aby moje dítě v něčem takovém vyrůstalo. Pokud ona sama se rozhodne tomu jednou věřit, fajn, to je její věc, ale nechci, aby jí to prostě někdo nutil. Ještě k tomu školství bych chtěla dodat, aby z vás něco bylo, tak vlastně musíte jít na vysokou, protože všechny školy tam jsou takové, jako jsou tady naše gymnázia, že vlastně vás jako na život, že vás nepřipraví na život jako takový, ale že prostě musíte jít potom na vysokou, abyste měli nějaké jako konkrétní vzdělání, tak to tam funguje vlastně ve všech školách, takže pokud chcete na tu vysokou jít, tak vlastně všechny tyto školy jsou placené a jsou strašně drahé. Takže vlastně studenti v Irsku musí chodit do práce, aby buď si mohli zaplatit tu školu, nebo jim to třeba platí rodiče, ale už jim neplatí život, takže vlastně studenti musí chodit do práce, aby měli z čeho žít. A nebo to funguje tak, že si na tu školu vlastně musí vzít půjčku, což je ve většině případů tak, takže vlastně, aby ty děti mohly dostudovat, tak se musí zadlužit. A to je prostě věc, která se mi strašně nelíbí. Je to takový ten typický západňácký styl, protože v Americe to funguje úplně stejně. A je to prostě věc, která se mi opravdu nelíbí, protože já nechci, aby moje dcera, aby mohla jít na vysokou, tak aby se musela zadlužit. A nebo prostě, aby musela chodit do práce, aby si vůbec tu školu mohla dovolit. Já pro ní chci, aby pokud ona sama se rozhodne, že chce jít na vysokou, tak aby na tu vysokou školu šla, protože prostě si tady toto chce vystudovat a aby se kvůli tomu nemusela zadlužit, aby prostě mohla v klidu jít studovat a nemuset řešit, jestli na to má peníze. Takže jedna věc, školství. Druhá věc, zdravotnictví. Irské zdravotnictví je katastrofální. Ne samozřejmě ve všech případech, třeba co se těhotenské péče týče, tak to musím Irsko maximálně vynachválit. Ale potom na druhou stranu slyšíte příběhy, kdy si zablokujete rameno nebo si zablokujete prostě krk a nemůžete se pohnout a sedíte 16 a více hodin v čekárně v nemocnici, než na vás prostě přijde řada. Tohle je zrovna konkrétní příklad, o kterém mluvím, protože vlastně moje kamarádka si namohla zádat krk, nebo už přesně nepamatuju, co to bylo, a prostě x hodin seděla v bolestech a nebyla schopná se pohnout někde v nemocnici v čekárně, než na ní prostě přišla řada. To je jedna z věcí, která mě absolutně odrazuje. Já jsem měla vždycky problémy s exémem a jednu dobu to bylo opravdu hodně, hodně špatné. Měla jsem vlastně dvě taková období, kdy to s mým exémem bylo opravdu špatné a v tom prvním období jsem si zašla i k doktorovi v Irsku. Už v čekárně jsem zaplatila 50 euro za to, aby mě vůbec doktor přijal. Paní doktorka se na moje nohy tehdy, protože nohy jsem měla asi v úplně v nejhorším stavu, podívala, vzala si vzorek mojí kůže a zeptala se mě, jestli to můžu odvést do nemocnice, do laboratoře. A když jsem řekla, že jsem ráda momentálně, že chodím, že si opravdu nedokážu představit, že bych jela někam do nemocnice odvést toto do laboratoře, tak to vyhodila, protože to asi do té laboratoře ona sama dostat nějak nemohla. Takže to bylo úplně zbytečné, jedna věc. Druhá věc, předepsala mi na to teda nějaký krém, který byl samozřejmě se steroidama nebo kortikoidama. To s tím ale nemá nic společného. Druhá věc je, že když si potom moje nohy prohlídla a řekla, že teda můžu jít, tak
mi řekla, ať si na to dám ty svoje náplasti, které jsem si koupila, takové veliké, protože ona tam žádné takové nemá. Takže prostě jako, co to bylo za doktorku, když mi vlastně akorát předepsala něco, co mám ten pocit, snad ani nebylo na recept. Ani mi neřekla, kdy, jestli mám přijít na kontrolu, prostě mi předepsala ten krém a když budu chtít další, tak ať si prostě přijdu. Za 50 euro dostanete recept na krémy, které vás vyjdou na dalších 50 euro, které mám vlastně nic nevyléčí, jenom prostě potlačí to, co se tam momentálně dělo. Neposlala mě nikam na kožní, neposlala mě do nemocnice, dokonce mi ani nedala omluvenku do práce, protože já jsem na těch nohách, které byly v absolutně katastrofálním stavu, stála celý den v práci a ani jí prostě nenapadlo, že by mě mohla třeba nechat na 2-3 dny doma, aby se mi to trošku zahojilo. Musela jsem si vyměnit baterku, takže se mi to tady trošičku asi pohnulo, tak doufám, že to nevadí. To by bylo ke zdravotnictví. Dalším důvodem byla délka mateřské dovolené, nebo takhle. Peněžitá pomoc v mateřství tady v Irsku je taky jenom 6 měsíců, teda tady v Irsku, tady v Česku je taky jenom 6 měsíců, ale potom máte vlastně možnost zažádat si o rodičovský příspěvek a zůstat doma s dítětem do jeho až 4 let. Čím díl doma zůstanete, tím míň peněz měsíčně samozřejmě máte, ale pořád máte aspoň něco. V Irsku to funguje tak, že maternity benefit je na 6 měsíců, z toho vlastně si to musíte vzít minimálně 2 týdny před porodem nebo před termínem porodu. A já jsem si to třeba brala měsíc před termínem porodu a všichni se divili, proč jdu tak strašně brzo. V Irsku prostě ještě 14 dní před porodem chodíte normálně do práce. Pro ty z vás, co třeba nemáte děti a nikdy jste na mateřské nebyli, tak v Česku se chodí 2 měsíce před termínem porodu. Takže tam 2 týdny. A o to se vám vlastně zkracuje ta doba, kterou můžete doma zůstat se svým miminkem. Takže pokud si to vezmete 2 týdny před termínem, ale miminko se narodí 2 týdny po termínu, tak vlastně už potom s ním doma můžete zůstat jenom 5 měsíců. Můžete si samozřejmě vzít ještě dodatečně 3 měsíce mateřského volna, ale už nedostáváte žádné peníze, pokud teda samozřejmě nepracujete v práci, kde se oni rozhodnou vám platit tady ty 3 měsíce, nebo vám třeba i doplácet k mateřské ten zbytek, abyste měli vlastně stejné peníze, jako když jste do práce chodili. Tohle samozřejmě není od státu povinné, takže většina zaměstnavatelů to nedělá, včetně mého zaměstnavatele, takže jsem měla opravdu jenom tu mateřskou, což vycházelo na nějakých asi, no když budu štědrá, tak asi 50% mého platu. Takže jsem vlastně dostávala půlku toho, co jsem dostávala, když jsem chodila normálně do práce. A pak bych další 3 měsíce nedostávala vůbec nic a potom bych už musela jít zpátky do práce nebo dát výpověď a být doma zadarmo. Já jsem rozhodně neměla v plánu se takhle brzo vracet do práce, protože jsem chtěla už tehdy kojit, co nejvíc to půjde. Moje dcera má 18 měsíců a pořád ji kojím a rozhodně nemáme v plánu s tím v dohledné době přestávat. To byl teda taky jeden z velikých důvodů, proč jsem tam nechtěla zůstávat, protože při představě, že já dám někomu moje 8měsíční miminko, které se teprve učí lozit, ještě ani v té době třeba neseděla a učí se vlastně všechny věci jako poprvé a každý den je to dítě o něco chytřejší a o něco lepší v tom, co dělá, tak já bych tady tohle měla vyměnit za to, abych se usmívala na ty kyselý ksichty v práci a někdo jiný vychovával moje dítě. A viděl ty každodenní pokroky, které já bych prostě neviděla, o které bych přicházela, protože bych prostě už musela chodit do práce. Tohle je třeba věc, o které si myslím, že většina z nás moc jako nepřemýšlí a velká spousta lidí tady v Česku to bere, řekla bych, trochu na lehkou váhu, protože ta možnost zůstat doma a vychovávat si svoje vlastní dítě jako je obrovské privilegium, které prostě ve světě není úplně normální. Třeba v takové Francii je mateřská dovolená pouze 10 týdnů. A pokud vím, tak v Americe třeba to není zákonem ošetřený vůbec, takže pokud se prostě zaměstnavatel rozhodne, že vás na mateřskou nepustí, tak vás prostě nepustí, tak musíte dát výpověď, abyste s tím dítětem mohli být doma. A sociální systém tam samozřejmě nefunguje tak jako tady. Takže tohle si myslím, že je obrovské plus a obrovská výhoda toho, že jsme Češi, že jsme se tady narodili a že vlastně naše dcera má i české občanství a my máme vlastně možnost zůstat s ní doma a vychovávat ji tak, jak my si představujeme a nemusíme platit tady šílený sumy za školky a nebo prostě mít doma nějakou oper nebo takového něco, kdo vám vlastně bude vychovávat vaše dítě. A takovým posledním důvodem, který by se ještě dal zařadit do té kolonky Stella, je ta mentalita těch lidí. Pokud se na mě dívá někdo, kdo v Irsku žije, nebo v Anglii, já si myslím, že to bude velice podobné, tak asi mi dáte všichni za pravdu, že prostě ty lidi jsou jiní.
Samozřejmě, že jsou, neříkám, že jsou horší, neříkám, že my jsme lepší, ani prostě opačně, ale jsou jiní než my, žijí jiným způsobem a dělají věci jiným způsobem a po nějaké době mi to prostě v tom Irsku začalo vadit, tady tohle. A strašně jsem nechtěla, aby moje dítě bylo, jako jsou oni. Nechtěla jsem prostě, aby vyrostla jako Irka. To byl pravděpodobně ten úplně nejdůležitější důvod, proč jsem se kvůli ní chtěla vracet. A teďka přijdu na řadu důvody, které se týkají mě. Já, když jsem přijela do Irska, tak jsem to tam vlastně už tak trošku znala, protože můj táta v Irsku žil a já jsem tam za ním několikrát byla na dovolenou, takže jsem to tam zbožňovala, hrozně se mi tam líbilo. Nemohla jsem se dočkat, až tam začnu žít. Prvních pár let bylo opravdu skvělých, já jsem si to tam hrozně moc užívala. Pak vám vlastně samozřejmě ty růžové brýle spadnou a začnete vnímat věci, které tam jako jsou takové, že se vám třeba úplně nelíbí. MHD je tam úplně katastrofální, když prostě se chcete někam dostat vlakem nebo autobusem, tak to si to musíte naplánovat tak nejméně 3 hodiny dopředu, než chcete někde být. No, 3 hodiny si myslím, že jsem se trošičku sekla, to je rozhodně málo, protože třeba autobusy tam nenavazují na sebe skoro vůbec a já si třeba pamatuju v Leakslipu, kde jsme bydleli, tak 2 vedlejší vlastně jako sousedící vesnice, lomeno městečka, jedna se jmenovala Cloney, druhé se jmenovalo Selbridge. Do Selbridge se z Leakslipu nejel žádný autobus. Museli jste se vrátit x kilometrů do Lukanu, přestoupit na jiný autobus a pak se vlastně zase vrátit směrem na Leakslip, ale odbočit do Selbridge. Takže to jste měli dobře 3/4 hodiny cestu, která vám autem zabrala 5 minut. A Cloney, která byla autem asi 10 minut, tak tam nebyl autobus ani takhle nikde nablízko, tak jste vlastně museli jet autobusem nebo vlakem z Leakslipu do Dublinu, to vám vzalo 30 minut. Dalších 30 minut pravděpodobně, než jste došli na zastávku, odkud jel autobus do Cloney a ten potom jel asi další 30 minut, takže to, co autem jedete 10 minut, tak autobusem nebo MHD jedete 1.5 hodiny. A úplně ten samý případ je to s vlakama. Já když jsem pracovala v Google, tak v samotných 2 vlacích jsem dohromady strávila 36 minut, ale jedna ta cesta mi vzala 1.5 hodiny, protože ty vlaky na sebe prostě nikde nenavazovaly a já jsem všude musela hrozně dlouho čekat. 1.5 hodiny mi to zabralo, než jsem se dostala do práce ráno, 1.5 hodiny mi to zabralo, než jsem se vrátila z práce večer domů a z toho polovina toho času bylo jenom čekání na nádraží, protože prostě ty autobusy a vlaky na sebe nenavazovaly ani trochu. Takže prostě bez auta je to tam takový jakože na prd. Jak jsem už říkala, začala mi vadit mentalita těch lidí a úplně nejvíc mi to tam asi pokazila moje poslední práce, moje poslední zaměstnání. Pokud je to poprvé, co mě dneska vidíte, tak nevíte, že jsem v Irsku pracovala jako barista a ta práce samotná, barista, dělat kávu, to úplně zbožňuju. To bylo to jediné, co mě vlastně v té mojí práci drželo tak strašně dlouho. To byl ten fakt, že vlastně já tu práci zbožňuju. Ale tam, kde jsem pracovala se spoustou irských studentů. A teďka se to vlastně zpátky propojuje s tím, co jsem říkala už na začátku o studiích. Tak vlastně, aby irské děti mohly studovat, tak si musí vzít půjčku, kterou musí nějakým způsobem splácet. A tím pádem musí chodit do práce. A to bylo asi úplně to nejhorší, co vlastně u nás v práci bylo, ty irský studenty. Do té doby jsem nikdy nechápala, proč všichni na ty irský děcka tak nadávají. Potom už jsem to konečně pochopila. Protože oni do té práce nechodí proto, že je ta práce baví, nebo že je to prostě jejich práce. Oni do té práce chodí, protože musí, což teda většina lidí, ono mě se to době vysvětlo, já úplně jako nevím, jak přesně to vysvětlit. Oni ještě nemají takový ten smysl pro tu práci, že oni tam vlastně jako chodí si tam odstát těch 8 hodin, aby za to dostali zaplaceno, ale ve většině případů prostě jako nemají potřebu tam těch 8 hodin jako pracovat. Oni tam jsou, takže já jsem tady, tak mi za to zaplaťte, ale já přece nebudu něco dělat, když tady jsem. Měla jsem kolegyni, která by prostě celý den tam jenom stála a leštila vidličky, protože prostě ona tam teda jako musí v té práci jako být.
Tady jsem ještě zapomněla zmínit, že vlastně většina z nich samozřejmě mohla pracovat jenom o víkendech, protože v týdnu chodili do školy, logicky. Takže na víkend jsme vždycky měli hromadu lidí a sehnat lidi, kteří by chtěli pracovat od pondělí do pátku, bylo docela náročný. A hlavně proto, že oni chodili vlastně od pondělí do pátku do školy a o víkendu se chtěli bavit, tak nám prostě často chodili do práce buď s kocovinou, nebo ještě prostě pod vlivem a kvůli tomu bylo ještě tisíckrát náročnější s takovými lidmi pracovat. A musím říct, že to bylo prostě strašně náročné. Já jsem do té doby byla zvyklá pracovat jenom s profesionálama, prostě s lidmi, kteří už jsou dospělí, platí si nájem, platí si všechny účty, platí pojištění a tady ty věci. A jsou to prostě lidi, kteří musí chodit do práce a v té práci prostě pracují. Když to tady ty děcka do té práce nechodili, aby tam pracovali, oni tam chodili proto, aby tam byli těch 8 hodin a dostávali za to zaplaceno. A jelikož jsem pracovala jako head barista, byla jsem vlastně vedoucí, tak jsem tady ty děcka měla na starosti a oni vás absolutně nerespektují, nejenom mě, ostatní vedoucí taky nerespektovali, prostě si dělali, co chtěli. Když přišlo vedení, tak se všichni mohli zbláznit a vypadalo to, že to tam prostě funguje úplně 100% a přitom to vůbec nebyla pravda. A já jsem prostě člověk, který tady toto, ne, že nedokáže tolerovat, ale prostě to pro mě bylo strašně náročné. Já jsem se strašně stresovala z toho, jaký ten den bude, jak to všechno zvládneme, když prostě tam mám, když prostě 50% mého týmu byly děcka, kteří prostě nechtěli nic dělat, ale vedení s tím nehodlalo nic dělat, protože mě prostě neposlouchali. Na mě to bylo prostě hrozně moc. Další věc je, že vedení samozřejmě byly irové, takže oni byli zvyklí na to, že to takhle prostě funguje a prostě deal with it. Dělej si s tím, co chceš. Prostě po nás chtěli výsledky, ale nedali nám absolutně žádné pravomoce na to, aby my jsme vlastně těch výsledků nějakým způsobem dosáhli. Takže co jsem si já nebo ostatní moje starší, v mém věku a starší kolegyně, co jsme si neudělali sami, to se prostě neudělalo. A pro mě už to bylo moc. A to mluvím pořád jenom o zaměstnancích a o svém týmu. Nemluvím vůbec o tom, jak se k nám chovali lidi jako guests. Zákazníci. Protože to byl další level. Kolikrát tam přišli tak arrogantní lidi, a vy se na ně prostě musíte usmívat. A ano, ano, samozřejmě všechno, náš zákazník, náš pán. To je prostě věc, která mě už tehdy štvala takovým způsobem, že já už jsem tam prostě opravdu nechtěla zůstat. A mě to vlastně znechutilo úplně všechno. Protože jako vedoucí a potom vlastně, když jsem byla už jenom na part-time, tak jsem dělala hlavně víkendy, takže jsme se s Míšou nikam nedostali. Když už bylo konečně hezky, tak buď on byl v práci, nebo jsem já byla v práci. A já už jsem si tam prostě poslední 2 roky nepřipadala, jako že tam žiju, ale jako že tam jenom prostě přežiju. Vám a pracuju. A to byla prostě věc, kterou už jsem strašně nechtěla dál snášet. Protože já se snažím svůj život žít a ne ho jenom přežívat. Takže to byl samozřejmě veliký důvod, proč jsem se chtěla vracet sem zpátky. Já už jsem teda byla opravdu nějakou dobu naštvaná na to, jakým způsobem tam vlastně žijeme a nežijeme. A potom jsem měla týden dovolenou a letěla jsem sem domů. Letěla jsem vlastně na křtiny syna mojí nejlepší kamarádky Peti. Všechno jsem to vlogovala, takže se na ně můžete podívat tady, nebo případně dole v popisku na ně bude odkaz. Tehdy, ten týden, co jsem tady byla, tak jsem si vlastně uvědomila, jak strašně mi chybí Česko. Jak mi chybí kamarádi, jak mi chybí to, že si tady o víkendu můžeme jít někam prostě sednout, nebo že můžeme jít někam na výlet s kamarádama, což samozřejmě v Irsku můžete taky, ale jak jsem říkala, já jsem většinou prostě, když měl volno Míša, tak já jsem byla v práci a opačně. A prostě jsem zjistila, jak strašně mi chybí náš český způsob života. Český jídlo a český pivo a český lidi. A když jsem se vlastně potom v tom dubnu 2018 vrátila zpátky do Irska, tak jsme se tehdy s Míšou rozhodli, že se příští rok, v roce 2019, vrátíme zpátky do Česka. Měsíc na to jsem otěhotněla a všechno samozřejmě bylo jinak. Původně jsme si vlastně naplánovali, že se budeme na začátku jara 2019 stěhovat zpátky do Česka, ale když jsem potom otěhotněla a zjistili jsme, že termín porodu mám vlastně v únoru 2019, tak jsme se samozřejmě rozhodli, že se s novorozeným miminkem nikam stěhovat nebudeme a zůstaneme tam ještě o nějakou dobu díl. Takže z finančního hlediska nám vycházelo líp zůstat v Irsku, protože tady v Česku bych vlastně měla nárok pouze na rodičovský příspěvek, který bych si tím pádem
musela rozdělit do víc měsíců a samozřejmě bych tím pádem dostávala méně peněz. A jelikož jsem prostě v Irsku pracovala skoro 8 let a odváděla jsem tam celou dobu daně, tak jsem taky chtěla od toho státu něco dostat zpátky, takže jsem tam vlastně zůstala po celou dobu mé mateřské dovolené a ještě potom pár nějakých měsíců navíc. To jsem si zažádala o podporu v nezaměstnanosti, takže jsme vlastně i to čerpali tam, což bylo super, protože jsme vlastně aspoň měli nějaké peníze navíc. A nemuseli jsme úplně šetřit, což bylo super. Ale pak už teda nastal čas, aby jsme se vrátili zpátky do Česka a opravdu jsme si nemohli vybrat lepší dobu na návrat, protože jsme to stihli ještě před touhletou šílenou situací, která je teď všude okolo. Irsko jde momentálně do druhého pandemického lockdownu, nebo už šlo. Teďka, když to vidíte vy, tak už je určitě dávno v lockdownu. Finanční situace spousty lidí je velice špatná, protože někteří, když při tom prvním lockdownu někteří zneužívali toho, že byli vlastně na tom COVID paymentu. Někteří zaměstnavatelé využívají toho, že vlastně mají nárok na COVID payment a tady na tu pomoc od státu. A i když vydělávají dost peněz a i když by si mohli úplně v pohodě dovolit zaplatit svoje zaměstnance, tak to nedělají. Tím pádem zaměstnanci vlastně dostávají polovinu platu od zaměstnavatele a druhou polovinu od státu, která se ale nedaní, takže pokud si třeba chcete zažádat o... Takže třeba pokud, jako moje kamarádka, máte v plánu žádat o hypotéku, tak se vám to vlastně kvůli tomu posunuje, protože prostě neodvádíte dostatečné daně, abyste si mohli takovou hypotéku dovolit. A další věcí je, že vlastně zrovna teďka jsem se dívala, Ryanair tam ruší lety a Aer Lingus je vyprodaný, takže vlastně my bychom nemohli letět sem, nikdo by se pravděpodobně nedostal za náma, anebo když by se tam za náma dostal, tak už by se nedostal zpátky domů, takže opravdu jsme si nemohli vybrat lepší dobu na to, aby jsme se vrátili do Česka. A na závěr tohoto videa bych vám ještě odpověděla na otázky, které vás asi možná napadnou, když se na něj díváte. První z nich je, jestli lituju toho, že jsem někdy do Irska vůbec odjela. V žádném případě. Irsko je strašně krásná země a já jsem tam odjela, když mi bylo 22 let, takže jsem se vlastně osamostatnila, naučila jsem se perfektně anglicky, potkala jsem tam svého přítele a narodilo se mi tam dítě, takže už z těchto důvodů absolutně nemůžu litovat toho, že jsem kdy do Irska odjela, protože já jsem opravdu hrdá na to, že můžu říct, že jsem žila někde v zahraničí, protože jsem si aspoň vyzkoušela, jaké to opravdu je žít někde jinde. Naučila jsem se jazyk, který si myslím, že vás tady ve škole prostě nenaučí. Žádný jazyk. Pokud se chcete naučit jakýkoliv jazyk, tak prostě musíte odjet. Protože já nevěřím tomu, že se můžete v Česku naučit mluvit dobře nějakým jiným jazykem. Takže opravdu rozhodně nelituji. Ani v nejmenším. Další otázkou, kterou dostávám docela často, tak je, kde je líp? Jestli je líp tady nebo v Irsku? Tohle je moje úplně klasická odpověď, kterou na to vždycky dávám. V každém tom státě je něco lepšího než v tom druhém a opačně. Některé věci jsou lepší tady, některé věci jsou lepší v Irsku a vy se prostě jenom musíte rozhodnout, v které situaci momentálně jste a co je pro tu vaši situaci nejlepší. Na tohle se váže další otázka, jestli mi Irsko chybí. Samozřejmě v některých věcech mi chybí. No a věc, která mi chybí, když nepočítám náš byt, co jsme tam měli asi úplně nejvíc, je angličtina. Mně prostě hrozně chybí, že já si každý den nemůžu s někým popovídat anglicky, nebo že prostě, když jdu do obchodu, tak se všude mluví česky. Já vím, že je to divný, ale já mám angličtinu opravdu strašně ráda a hrozně mě ten jazyk jako baví. A hlavně já se jako obklopuju angličtinou v tom, že vlastně já, když si pustím televizi, tak si nepouštím českou televizi, pouštím si zásadně Netflix nebo YouTube a tam 95% věcí, co si pouštím, tak jsou v angličtině. Takže já se tady tímhle s tím vlastně obklopuju aspoň z té televize nebo prostě jako z těch médií, protože mi prostě angličtina opravdu strašně chybí. A docela ráda bych třeba začala zase točit nějaká anglická videa, takže jestli třeba máte nějaký nápad, nebo by vás něco třeba zajímalo ohledně angličtiny, tak mi to nezapomeňte napsat dolů do komentářů. A já se na to podívám. A taky bych asi chtěla znovu začít vydávat díly do svojí série Anglicky za minutu. Takže jestli máte nějaká slovíčka, která vám třeba dělají problém s výslovností nebo cokoliv, tak mi dejte vědět. Budu za to moc ráda. A když jsem zmiňovala ten byt, tak ještě samozřejmě musím zmínit, že mi teda nechybí jenom ten byt, jak byl krásný, jaký jsme měli krásný výhled, jaký jsme měli krásný balkón, ale že tam byl výtah. Protože já teďka tahám stelu a nákup do 4. patra. A musím říct, není to zábavné.
ale potom jsou věci, když si občas vzpomenu na nějaké problémy v práci nebo prostě co se tam řešilo, nebo se zpětně třeba podívám na nějaké vlogy, tak mám tak strašnou radost, že už tam nejsme. Oh, to si ani nedokážete představit. A na závěr bych vám všem chtěla doporučit odjet. Asi vám to bude připadat divné, když je tohle video o tom, proč jsme se vraceli. Já si myslím, že pokud jste mě pořádně poslouchali, tak je pochopitelné, že vám můžu jedině doporučit to, abyste do zahraničí odjeli. Tohle video rozhodně nemá být o tom, že bych vám chtěla říct, jak strašně špatné to tam bylo a jak hrozně šťastná jsem, že jsme zpátky a že už bych se tam nikdy v životě nepodívala. To v žádném případě. Já jsem strašně šťastná, že jsme zpátky, ale jsem taky strašně šťastná, že jsem v Irsku žila a že tady tuhle skvělou zkušenost do života mám. A pokud vy o něco takového stojíte, tak pokud to bude jenom možné v dnešní pandemické době, odjeďte. Pokud chcete žít někdy v zahraničí, pokud se chcete naučit jiný jazyk, pokud se vám tady prostě něco nelíbí, nebo pokud si to prostě chcete jenom vyzkoušet, tak odjeďte pryč. Já to fakt všem doporučuju. Pokud jsem vás zaujala, tak budu moc ráda, když mě začnete odebírat. Jestli se vám tohle video líbilo, tak budu moc ráda, když mu dáte like, protože vás to nic nestojí, mě to udělá radost a hlavně to může hodně pomoct mému kanálu. Dole v popisku tohoto videa jsou odkazy na moje starší videa, na moje vlogy, na moje videa o Irsku i o angličtině a taky jsou tam odkazy na moje dva Instagramy, takže budu moc ráda, když mě budete sledovat i tam. A to už bude teda pro dnešek všechno. Já vám moc děkuju, že jste se dodívali až sem a doufám, že se s váma uvidím zase u dalšího videa. Tak jo, mějte se hezky. Ahoj. Konec.